Já si pamatuju pana kolegu Jana Vaňause jako velmi výrazného inovátora, který se specializoval na mimo akademické prostředí a byl velmi znám hlavně ve Washingtonu mezi ekonomy, jako člověk, který se nebál zkoumat těžké problémy východní Evropy, ekonomie východní Evropy a plánované ekonomie v Sovětském svazu. Na práci Jana Vaňause se dívám z hlediska jaksi ekonoma. Mě zaujalo právě jeho přístup k východní Evropě, k Sovětskému svazu. Lišil se od těch typických tradičních studentů z východní Evropy, kteří se báli používat statistiky publikované ve východní Evropě. On byl velice schopný v tom, že jednak našel, identifikoval mnoho zdrojů ekonomických indikátorů a byl velmi známý tím, že byl schopen tyto informace dobře prozkoumat, využít a hlavně evaluovat. Jan Vaňous je jeden z nejvýznačnějších českých ekonomů 20. století a samozřejmě počátku 21. století. Honzo, gratuluju ti k ceně Neuron za celoživotní dílo. Jan Vaňous působil na několika univerzitách, má vzdělání z Haverford College, doktorát z Yale University, učil na Univerzitě Britské Kolumbii. Je znám tím, že byl jeden z předních výzkumných pracovníků v oblasti centrálně plánovaných ekonomik, velice schopný člověk též v oblasti mezinárodního obchodu. Tyto dvě věci kombinoval a napsal řadu významných děl. A já bych řekl, že tak nějak myslel nejznámější, myslím nakonec, aspoň z mého pohledu tím, že spolu s Michael Marisem, také vzájemným kamarádem, vlastně udělali velice důkladnou analýzu toho, kdo subvencuje, kdo dotuje, jestli Sovětský svaz satelity, anebo satelité Sovětský svaz. Nejvýznačnější příspěvek, dle mého názoru, byl jeho prognostika vývoje hospodářství Sovětského svazu v 80. letech, kde ty normální oficiální statistiky byly značně přehnané a pan Vaňous velmi správně poukázal na to, že ta čísla jsou podstatně menší a to v určitém smyslu ovlivnilo politiku strategii prezidenta Reagana a strategii takzvané Strategic Defense Initiative, jinak se tomu říkalo lidově Star Wars, a ta strategie de facto vedla k tomu, že Rusko si ji nemohlo dovolit. A nakonec to vedlo ke kolapsu Sovětské unie a tím se Amerika stala vítězem ve studené válce. A k tomu, to rozhodně byl velký příspěvek. Generace ekonomů, jako moje generace, která vyrůstala, učila se ekonomii v 80. letech, na začátku 90. let, se vlastně obracela k té skupině ekonomů žijících ve Spojených státech, do které Jan Vaňous patří. A oni pro nás byli příkladem toho, že něco užitečného z ekonomie, sociální vědy mohou přinést právě do toho procesu transformace. A z toho důvodu bych rád taky poděkoval a poblahopřál panu Janu Vaňousovi k ceně Neuron.